Dobrý den, vítejte u dalšího dílu ze série 6 let předválečných a druhá světová válka. Dnes je tady rok 1939. Toto video bude rozděleno do dvou částí z důvodu velkého počtu událostí, čili by to video bylo příliš dlouhé. Tady je tedy první část. 8. březen. Hitler informuje říjskou reprezentaci o tom, že Československá republika kvůli nesnesitelné situaci v Praze bude obsazena nejdéle do týdne. 14. 14. březen s něm slovenské krajiny odhlasoval odtržení Slovenska a utvoření samostatného slovenského státu. Josef Tyso se měl stát prezidentem. Začala také německá okupace Čech, Moravy a Slezska. A vojáci Českého 8. pluku v místku kladou ozbrojený odpor německým jednotkám. 15. březen. Německá okupace českých zemí. Obsazení Čech a Moravy. Německý 4. a 16. sbor. Operace Marc 16. březen. Zřízen protektorát Čechy a Morava. Jmenována protektorátní vláda. 18. březen. Konstantin von Neurath jmenován říšským protektorem. 28. březen. Španělská občanská válka končí naprostým vítězstvím nacionalistických sil. 1. duben. Nacionalisté ve Španělsku vyhlašují občanskou válku za skončenou a také byla spuštěna na vodu německá bitevní loď 6. duben. Británie, Francie a Polsko podepisují smlouvu o vzájemné pomoci v případě napadení. 7. duben. Itálie napadá Albánii. 9. duben. Italská vojska obsazují Tyranu. Král Zok I prchá do Řecka. 6. květen. Převoz ostatků Karla Hinka Máchy z, z do Prahy. Jedna z mohutných protiokupačních a protinacistických demonstrací. 2. červen. Sergej Žukov jmenován velitelem sovětských sil. 9. červenec. Winston Churchill vyvízí vládu k utvoření vojenské aliance se Sovětským svazem. 19. červenec. Ve Varšavě přislíbena britská podpora polskému státu v případě jeho napadení. 26. červenec. Vláda USA vypovídá americko-japonskou obchodní smlouvu z roku 1919. 12. srpen. V Bratislavě je podepsána smlouva o tzv. ochranném pásmu. Mezi Německem za nějž podepsal Hans Bernard a Slovenskem za nějž podepsal Josef Tiso. 14. srpen. Německá vláda vyjadřuje ochotu akceptovat sovětské požadavky v Pobaltí výměnou za sovětský souhlas s akcí proti Polsku. 20. 21. Pr 21. srpen. Porada Hitlera a vojenských velitelů v Berchtesgadenu oznámení úmyslu řešit polský problém. 23. srpen. Německo uzavírá se sovětským souhlasem pakt o neutočení. V jeho dodatých si rozdělili sféry vlivu. Sovětská vojska také dosahují Nomonchanu v Manžusku, tímž došlo k zhroucení japonské obrany. 24. srpen. Mobilizace všech jednotek polského bojového letectva. Von Rundstadt dostává rozkaz k vytvoření velitelství skupiny armád Jich v rámci příprav invaze do Polska. 25. srpen. Uzavření britsko-polské dohody o vzájemné pomoci. V Praze dochází k zatýkání členů odboje organizace Zdeňka Šmorance. 26. srpen. Rozkaz polským leteckým jednotkám k rozmístění na polní letiště. 27 srpen. Slovenská vláda vyhlašuje mobilizaci 28. srpen. Německo formálně ruší smlouvu o neutočení s Polskem podepsanou v roce 1934. 30. srpen všeobecná mobilizace v Polsku uzavření koridoru mezi východním Pruskem a Německem. 31. srpen. Definitivní rozrcení Japonské 6. armády v Manžusku, zastavení sovětsko-japonských bojů. Nejvyšší sovět Sovětského svazu jednomyslně schvaluje uzavření sovětsko-německé smlouvy o neutočení. Povolání založníků Royal Navy britské loďstvo je uvedeno do válečného stavu. Hitlerův konečný rozkaz k zahájení operace Fall Weiss k invazi do Polska dne 1. 9. 4.45. 31. srpna také dochází k přestínanému útoku na německou rozhlasovou stanici v Gliwicích. 1. září Polsko je napadeno Německem v zahájení operace Fall Weiss začátek druhé světové války. Asi v 7 hodin ráno se odehrává u vesnice v Polsku první velká letecká bitva. 64 letadel P11 proti 100 letadlům HE111DO17 a BF110. Mussolini také vyhlásil neutralitu Itálie. Slovenská republika vyhlásila Polsku válku, stává se tak prvním oficiálním spojencem Německa. 2. září Velká Británie zaslala Německu ultimátum. Itálie vyhlásila svou neutralitu. Všeobecná mobilizace v Británii a Francii. 3. září Velká Británie, Francie, Austrálie a Nový Zéland vylašují německou válku. Neville Chamberlain jmenuje Winston Churchilla prvním lordem Admirality. A britské letělství také provádí první lán na, Něme na Německo. 10 letounů Whitley schází 13 letáků nad Hamburgem a Brémami. 4. září britské letouny typu Bristol-Benheim druhé skupiny bombardují základnu Kriegsmarine ve Wilhelmshavnu. Britské letouny typu Vickers Wellington bombardují německé lodě v Brinsbytelu. ztráta dvou letadel. 5. září. USA deklarují neutralitu v začínající válce. Japonsko vyroše komuniké o svém nevněšování se do válečného konfliktu. 6. září. Byl dobyt Krakov. v tribunálský kapitule. Polské síly se stahují na řeky Narva, Vysla a San. 7. září. Pád polské pevnosti a námořního depa ve Westerplate. Polský prezident Ignác Moštický také opouští spolu s vládou Varšavu. 8. září. Němci uzavírají první velké obklíčení polských vojsk z prostoru KLC Radom a dosahují Varšavy. Boje do 12. září 1939. Také došlo ke konci veškerého polského odporu na Westerplate a došlo také k celkovému zničení polského námořního letectva umístěného v zálivu poloostrova Hel u Gdaňska při náletu německých EU 87 a také 8. září britská BBC začíná s pravidelnými denními relacemi v českém jazyce. 9. září začíná bitva na Bzuře, největší bitva polského tažení. A také první německý útok na Varšavu. 10. září, kapitulace Pozněně, začátek obrany pevnosti Modlin. Toto bylo z tohoto dílu všechno. A zase za týden tady máme druhý díl roku 1939. Naschledanou.